Prolínání 2014, takový název získal festival, který si klade za cíl propojit světy zdravých lidí a těch, kteří se musí v životě potýkat s nějakým handicapem. V jeho rámci se tak Reduta i jezuitská kolej v Uherském Hradišti proměnili v dějiště mnoha kulturních vystoupení, workshopů i muzikoterapeutických dílen. Město zkrátka ožilo. Ambice jsou takové, aby lidi se setkávali, poznávali se, protože když někoho neznáte, tak nemůžete o něm nic soudit a v podstatě se k němu nemůžete ani přiblížit. Smyslem festivalu Prolínání je právě prolnout světy. Prolnout světy lidí s postižením, lidí bez postižení, bez ohledu na věk, takže vytvořit tento prostor a neudělat to nějak příliš strojeně, organizovaně, direktivně, ale prostě se bavit. Prapůvodní myšlenka počítala jen s filmovým festivalem, který by představil snímky se sociální tématikou i studentské filmy. Postupem času se ale nabalovaly další a další aktivity, až organizátoři nakonec skončili u nabitého celodenního programu pro širokou veřejnost. Festival Prolínání měl v sobě takový mix, trošku osvětový, trošku informační, protože byla tam taková ukázka prací lidí s postižením, takže z různých domovů, tam byl takový jarmark, prodávali své výrobky, ukazovali, čím tráví ten svůj čas i v těch terapeutických dílnách. Byla tam prezentace poskytovatelů sociálních služeb i služeb, které souvisí vlastně tady s touto oblastí. A pak tam byly takové interaktivní workshopy, bylo tam multisenzorické prostředí, snů zelen. Zájemci si mohli vyzkoušet třeba i to, jak se maluje nohama, nebo jak špatně se pohybuje městem třeba nevidomým nebo lidem na vozíku. Zlatým hřebem festivalového programu se ale stalo vystoupení kapely The Tap Tap, která se v současné době koncertní šňůrou snaží získat miliony korun na dostavbu Jedličkova ústavu. Ta by měla zajistit prostory k dalšímu vzdělávání handicapovaných. Hrálo se nám skvěle, bylo super počasí. Zabije vlastně jsme hráli pro lidi, kterým myslíme, že ten náš vzdělávací projekt, kvůli kterým objíždíme celou republiku, aby jsme sehnali na budovu, na dostavbu Jedličkova ústavu, aby jsme sehnali peníze, tak vlastně jsme hráli teď pro lidi, pro který ten projekt je, pro handicapovaný lidi, kteří chtějí v životě něco dokázat. My to, co děláme s TapTapem a vlastně je to tady vidět, ta naše práce, tak doufám, že to bude motivovat lidi s handicapem a jejich okolí, aby od sebe chtěli víc než jenom úplně základní věci. Protože i lidi s handicapem dokážou opravdu hodně věcí, jenom se jim k tomu musí dát prostor. Jak přispět handicapovaným na novou budovu je možné zjistit na stránkách thetaptap.cz. Festival Prolínání naplnil očekávání organizátorů, tedy dokázal přirozeně propojit svět lidí zdravých i těch s handicapem. V dalších letech by tak úspěšná akce mohla pokračovat.